Přátelé, vítám vás u Schlager Studia. A když Schlager Studio, tak jste asi zvědavi, jestli někdo nový, anebo někdo, koho už znáte. A já vám rovnou odpovím a to, že teda někdo nový, nová tvář, a pro nás, aspoň pro Schlager, nová tvář. A tvář, která nám sem přinese opět písničky, které si myslím, že nás zaujmou. Sylvia Klimentová je zkrátka člověk, který asi ty písničky má doma, že jo, hodně, protože samozřejmě pan manžel je ten, který ty písničky dělá pro různý zpěváky a tím pádem i pro vás. A pojďme se teda začít o tom nějak bavit, já vás tady vítám. Děkuji krásně. A pojďme se nějak bavit o tom, jak to vlastně je, to znamená, vy vlastně žijete v muzikantské rodině. A zkuste něco o sobě, to znamená, kde vlastně, jak jste se dostala k tomu, že jste Klimentová. No, to je zajímavé, lebo bylo to na inzerát. Na inzerát? Na inzerát, ale já jsem vlastně robila šoféra, moja mamina aj přišla na inzerát, lebo Peťo zoháňal vokalistku do štúdia. Mm-hmm. No takže takým spôsobom som sa tam nejak dostala, už keď som tam bola, tak povedala, že tak nejdeš zaspievať aj ty niečo, tak som zaspievala ja a nejak sme to tak potom... Fakt jo. A vy ste dělala šoféra? Ja som robila šoféra vtedy, áno. Fakt. A to jste, přátelé, to by jsem teda fakt neřekl. Ale nie profesionálneho šoféra, samozrejme, že nie. Šoféra mojej maminky vlastne, lebo ona išla do toho nahrávacieho štúdia vlastne na ten konkurs. Jasne. A vy jste tím pádem vlastne niekde tam byla teda opravdu jenom tou, ktorá sa tam byla podívať. Iba tak náhodou, ano. Úplně. A dopadlo to úplně opačně. Dopadlo to úplně opačně, ano. Já jsem tam vlastně ostala, už jsem tam 12 rokov. Tak to samozřejmě, když jste tam ostala, takže se jmenujete Klimentová, tak je mi jasný, že jste tam už takovou dobu. To tak je. Dobře, to znamená, aby naši diváci věděli, o co jde a co nám přinášíte na Schlager, tak já bych si pustil jednu písničku, aby jsme věděli a pak se zase vrátíme. Dobře. Tvojmu brehu s láskou plávam, vyspe vonia raná káva, čas mi to prodáva. Keď ťa mám, si môj ostrov, čo sa stratil, dám ti všetko, keď sa vrátiš, čas sa kráti. Tak dýchaj v mojom náručí, Sylvia Klimentová a Schlager Studio. Pojďme to rozmotávat. To znamená, vy jste, kde jste se vzala, tu jste se vzala. To znamená, odkud jste šoférovala teda tam do toho? Já pocházím z také malé dedinky, že dole ve Stenice, to je mezi Prievidzou a Partizánským, pokiaľ podaktori vedia, že kde se to nachádza. To je asi tak zhruba 70-80 km od Čachtic, kde máme vlastně teraz to nahrávacie štúdio. Takže tam jsem vlastně se narodila, tam som žila celý čas, až pokiaľ som teda neprišla do tých Čachtic a neostala som už tam. Jasne, a to ste netušila teda, že by ste mohla byť spievačka? Tak moja mamina spievala celý život, takže ja som tak nejak vyrastala s tou hudbou a zhruba keď som mala tých 25-26, tak som si povedala, že tak a idem skúsiť aj ja niečo také robiť. A našla som si kapelu,
mimochodom aj u vás vysielajú Progres. Zavolala som Karolovi Halanovi. Ten nechcel spevačku. Takhle je to složitý. Áno. Počkejte, to musíme někde. To znamená, vy jste někde něco s Progresem dělala. My jsme asi tak 2 roky spolu hrávali. Fakt, učinkovala s nimi, ano. Takže vy jste byla švarná žena, když oni jsou švarní hoši. No teda, to vidíte, no přátelé, to je, já teď v tom mám teda úplně, to chaos. Bych nečekal ani náhodou. To znamená, vy jste teda vlastně, vy znáte trošku dějepis Progresu tím pádem. Trošku, ano. Tak to je něco. A to znamená, tak no, já jsem teď z toho úplně vedle. Každopádně, někde jste byla teda Progres, tam jste začala někde zpívat, to znamená, že už jste vlastně byla ta, která chtěla za tou muzikou si šla. Tak nějak. Jasně. No a potom? No a potom vlastně medzi, v tom období vlastně nastalo to, že jsem išla do toho štúdia s tou mojou maminou a vlastně jsme tam začali robiť s Peťom tie vokály a potom tak potom zahrávať aj ostatné veci, aj solové, nielen vokály. Jasně, jasně, a protože tady tamhle vidím, že je nějaký babytko, no. Tak jako to všechno je ze studia. Tak. Jasně. No, vidíte, přátelé. Bezva, to je super, pojďme si zase hrát a pak se zase budeme povídat. Dobré. Silvia Klimentová, to asi si budeme pamatovat tohle jméno, a máme tady další zpěvačku, která přináší takový ten žánr, kterýmu se dá říct šlágr, asi jo. Taky něco, ano. Je to tak a samozřejmě my jsme teď otevřeli v těch našich hitparádách přesně jakoby taky jednu z těch hitparád, že už takový ten šlágr, takže vlastně už teď se tam taky budete objevovat. A no to doufám. No tak já myslím, že jo, to tak je. To znamená, vy jste, dobře, v podstatě jste součástí nějakého kolotoče, který v podstatě roztáčí váš manžel. Tak. To znamená, že jste zvyklá podobně, jako my to máme tady, takže, anebo jsme to měli v české muzice, že prostě všechny ty hvězdičky tak jsou u vás pečený, vařený, tak, že, tak. Že to máte. To znamená, máte to taky doma, takže v podstatě jsou součástí toho vašeho talíře a těch všech ostatních přesně věcí. Přesně tak, jako jste to povedali. Doslova, do písmena. No jasně, tak. Tak to je tak. A vždycky, když něco někdo takhle dělá a sjíždějí se k němu ty muzikanti, tak to tak je. Takže taky jste ta mamka, která se nestará jenom o své děcko. Díti, tak. Ale aj o tých ľudí všetkých okolo, čo tam chodia samozrejme. No, tak to samozrejme jako je, a třeba když tam jezdí Cortina, třeba si vezmeme někoho, koho známe, tak je to, že si
třeba někde i povídáte o té muzice, tak jako, jako my s Peterkovou, s těma, co jezdí sem, nebo jak je to? Samozřejmě. Veľa se rozpráváme o muzike. Vlastně od rána do večera člověk tam má stále lidí nějakých. Buď se nahrává, alebo se skladá, alebo koľko razy prídu iba tak kamarádsky, že se zastaví na kávu alebo na obed. Takže... A potom vlastně, keď skončí to nahrávanie, všetka tá robota, sadneme na balkón alebo do obývačky a pokračujeme ďalej a zase riešime. A vždy je iba o muzike. Jasný. Já si to dovedu jako takhle. Mám pocit, že to znám, takže tím pádem proto se na to ptám. Dobře, a když teda vemu to, jak vznikají ty vaše písničky, tak jak to je? Píše to Petr takhle, to je jasný, že to píše, ale texty třeba dělají kdo? Různý. Já už dokonce takisto píšem, nějaké se mi už aj podarili, aj ich Peťo zhudobnil, takže niečo už mám aj ja za sebou, ale máme niekoľko ľudí, ktorí pre nás píšu texty a z toho si vlastne vyberáme. Väčšinou je to tak, že nájde sa nejaký text a podľa toho sa zhudobňuje. Niekedy je to zase opačne, záleží ako chytí inšpirácia múza Peťa, takže že to závisí od toho, ale... Dobře, o tom si budeme povídat za chvíli teda. Jo, a teď si zase dáme nějakou. Ako je dobré, ako sa žije, ako sa dýchá nám. Chlapov už máme, s nimi sa trápme, tak to je žena. Zlatej do chvíli, nervy ti píli, aj ten tvoj sandokan. Len sa nehádaj, hňu svoj ovládaj, kde stojí ti zan. Bavíš sa, láska, ja bavím sa tiež, vieš, jak to mám rada. S tebou je zábava, teším sa, že dlhá noc do rána. Ožeň sa, chlapče, myslím to vážne, nebudeš sám. Je fakt, že láska pýta túto daň. Ako je dobre, ako sa žije, ako sa dýchá. Tak, my jsme si tady povídali a to mě zajímá, protože ta kuchyně vždycky někoho je prostě taková. To znamená, jak to je, třeba se probudíte a řeknete, táto, já bych dneska chtěla nějakou písničku, aby se mi napsal. Tak to nefunguje, bohužel. To by bylo fajn, kdyby to tak šlo. Predovšetkým, já jsem vždy až na konci toho radu, protože, jak se hovorí, obuvník chodí bosy, takže vždy se skladají, alebo se robí pre tých, a keď náhodou zostane nějaký čas, tak se urobí něco aj mne. Takže já už čakám zase další nějaké 2 roky, kým se mi něco spraví, tak doufám, že nějakým způsobem to urychlíme. Tak to doufám. Verím tomu, že trošku ho poposuneme. Lebo na mě nemá čas. Takže... Jasně, takhle nějak se spojíme, nějak to zkusíme. Dobré. Budeme tlačit. Dobré, jako, super. Dobře, ale když teda je to tak, že ten čas je, tak jak to je? Petr, třeba někde mluvíte do toho, tak tím, že jste jeho žena, tak to je jasný. Tak to samozřejmě je daleko víc než kdokoliv jiný, které prostě normální. To já znám. Takže to je úplně v klidu. Dobře, a teď někde vy si třeba najdete nějaký text, který se vám líbí, nebo někde se vám dostane do ruky a řeknete, to bych chtěla, anebo je to tak, že v podstatě někdo vám to zase třeba nabídne nějaký text, anebo, nebo Petr někomu řekne a někdo přinese. Já, co se týká mojej tvorby, většinou je to tak, že páči se mi nějaká pěse, nějaký štýl, tak to si zoberem, napočúvam a buď ho dám otextovať niekomu, ako nie na tú istú melódiu, no, samozrejme, ale niečo podobné, že takéto by som chcela. Ja mu to dám ako vzor, ako takú mustru a on podľa toho vlastne vytvorí vlastnú skladbu, samozrejme, ale aby tam boli nejaké tie prvky, ktoré sa mi tam vyslovene páčia. Takhle to dělal Suchý se Šlitrem dlouhou dobu. To som nevedela. Že si vzali třeba jako jasný zahraniční hit, úplně jasný, a celý to metrum, tak udělali stejný.
a udělali na to, to a z toho vznikly ty krásné české hity velký, které si všichni zpíváme. No. No a je to jako taky tak a samozřejmě to je úplně v pořádku. To znamená, že vlastně jste jeho inspirací i v tomhle, se dá říct. Tak nějakým způsobem někdo ho musí inspirovat, no, jasně, ne? To je jasný, to je jasný. To znamená, že vlastně vy mu řeknete, chci to takhle, a on, protože se bojí, tak to tak udělá. Tak zase i to je to samý, tak taky to znám. Takže to je fajn. Dobře, co bychom si teď dali? Máte nějakou třeba písničku, kterou víte, že vznikla podobně? Teď třeba, kterou bychom si tady mohli pustit, že třeba řeknete, to je třeba zrovna jedna z věcí. Áno, lebo úplne prvá pesnička vlastne, ktorú mi zložil, sa volá Anielik môj a to je, sa mi páčila jedna chorvátska skladba strašne, jeden taký mladý spevák chorvátsky uspieval, tak som povedala Peťovi, že tak, takéto niečo by sa mi páčilo, keby si mi niečo podobné zložil a tam zhodou okolností mi napísal text Peťov otec, Erwin Kliment, čo zložil Otvárajte kasino, určite poda, ktorí vedia, takže tú pesničku milujem, to je moja taká srdcová. Jednak je to prvá vlastne, ktorú mi on zložil aj s otcinom, takže k tej mám taký najbližší vzťah, takže tu by sme si mohli dať. Dobre, bezva. Silvia Klimentová, jméno, které teď na šlágru bude znít a písničky, které budou znít a já se znovu ptám, protože jsem zvědavý, to víte, to mě zajímá. Tak jak probíhá takový den u Klimentů? To znamená, jak to je, když je to všechno ve jménu muziky? Já to chci trošku porovnat s jednou věcí. My ještě než jsme měli šlágr, to znamená, než na televize, tak jsme taky měli ten den trošku takový podobný vám. Jo, měli jsme to, protože vy to máte doma, že jo? To znamená, my jsme to taky měli doma, to studio. A samozřejmě, že to bylo, že ráno někdo přišel, teď byl dole ve sklepě, to znamená ve studiu, Jana vařila, v poledne přišli nahoru a tak dále. A to znamená, proto to znám. Jo? Dneska je to samozřejmě úplně jinak, ale prostě mám to zažitý. A jak to je u vás, to znamená, samozřejmě, když tam někdo přijede, je tam třeba i další dobu, že tam je 3-4 dny, že točí a tak dále. Bývají taky, ano, ano. 3-4 dní, ani tak nie, 1-2 dní, väčšinou tak, hej, keď už sa potrebovalo finišovať na niečom, jasne, tak áno. Jasne. A keď je z väčšej diaľky človek, tak a sa neoplatí cestovať, takže čestne, samozrejme. Ja. Takže aj prespávame ľudí, ak ste sa na to pýtali, tak aj to, áno. Dobře, a ten den teda, jak to je, třeba poďme trošku do kuchyně Petera, ten rovnou jde do studia nebo někde, nebo jak to je? Rovno do studia, koľko razy se zobudím, už ho není, že 4-5 hodin ráno, nemůže spať, už tak už starší člověk, tak se budí. A ještě v pyžame, zjde vlastně o poschodě nižšie a už si tam robka pomaličky. A potom už keď je nějakých 8-9 hodin, vyjde hore, dá si kávičku, prezlečí se a znova jde pracovat do studia a koľko razy 10-11 hodin večera, ještě ho nevidí. Takže tak. Bezvadný, že ten starší člověk je asi o 20 let mladší než já, ale dobrý, jako když to
klidu. A vy dobře spáváte. Já ne, ale já už mám na to takový nárok, malilinko. Jasně, no to znamená, žije tím. A, mm-hmm, úplně. To je jasný. A nakazil vás touto chorobou. Mm-hmm. Mm. Dobrovolně to s ním znášám. No, jasně. A prožíváte s ním všechny ty kotrmelce, které ta muzika přináší? Samozřejmě, protože to stále preberáme do kolečka spolu, takže keď se něco uděje za celý ten den, takže všechno spolu konzultujeme, predebatováváme, takže všechno to jde cez obi dvoch. Strasti, starosti, radosti, jasně. Všetko. Tak je pravda, že tohle k tomu patří a že já to mám s Janou úplně to samý. To znamená, jakmile člověk začne žít tímhle s tím životem, tak je to normální, tak, že do toho vtažený a on je to trošku dobrodružo. To je... Tak je to jiné jako život jiných lidí samozřejmě, ale je to zaujímavé. To je pravda, člověk to prostě miluje, ať je to jak chce. Tak to bez je. Toho by to nešlo. Dobře, zahrajeme si další věc. Chcem tě ljubit víc, máš oči plné spiacích hvězd. Príce nám kradnúť tiché pletky hviezd. Chcem ťa ľúbiť viac, tak už neváhaj, svet môj musíš nájsť. Krídla lásky nájdeš v lani, keď ma poskáš na svitaní. Lietaš v tom, ja lietam v tom. Dobře, pojďme teď ještě k těm věcem. Jak byste třeba takhle, když ty texty vám někdo nabízí a tak dále, mluvíte si do toho, jako někde chcete nějakou úpravu, nebo jo? Ano, určitě. Nikdy se to nedá 100% použít, ten text vlastně, který se dostane na stôl, takže podle té hudby, alebo aj vždy tam nastanou nějaké korekci. A Peťo obzvlášť rád zasahuje do textov, čo sa moc textárom samozřejmě nepáčí, lebo tam je nějaká myšlienka a oni jednoducho potrebujú si to zachovať, ale Peťo niekedy v dobrej vôle samozřejmě kvůli muzike, aby sa mu to tam vtesnul nějakým spôsobom, takže samozřejmě velmi zasahuje do tých textov, koľko razy. Jo, ještě, že neumím slovenský texty. To je... v tomhle tom, ale rozumím tomu samozřejmě naprosto a to... dobře. Petr je samozřejmě jako vynikající skladatel a asi, když jste to nakousla, tak bychom to měli říct, že tatínek jeho tak složil ten velký hit Otvárejte kasino. A vy vlastně, když jste se takhle tam teď někde přivdala do takovýhle rodiny, tak představila jste si to předtím, nebo vůbec by vás napadlo, že budete s muzikantem nějaký? Nikdy v životě. To mě ani vlastně nenapadlo, ne. To bylo naozaj náhoda, to tak život nějak přináša za sebou. A co jste si představovala předtím, že já si nepředstavujem život... vůbec nic dopředu, já nerozmýšlám. Jo, nepozerám se dozadu, jednoducho já žijem momentálně pro současnou dobu, pro přítomnost, takže... Takže to máte to, co mi Petrková učí, že tady a teď. Tak samozřejmě. Tak. To je bezvadné. Tak to jste první, koho znám takový. Vážně? To já mám starosti vždycky asi 4 km dopředu a těma žiju a bojím se to a pak to dopadne úplně jinak. A to je, veď to mě ovplyvní těch kolko razy, takže to je škoda vůbec se nad tím zamýšlet a zbytočně se člověk iba trápí. To je pravda. No, to možná s Petrkou byste si o tom mohli popovídat a já bych byl vychováván nejvod dvou potom. A Petr je na tom jak? No, on je trošku jiný jako já. Já bych tušil, no. No, keby byl taky jistý, tak... trošku starosti, no, že jo? No, asi tak. Hej.
No, to my tak nějak máme, no. No. To je buď tím, že jsme chlapi, anebo tím, že jsme muzikanti, to snad ne. Ale máme to já z něj cítím, že v mnohem to máme tak jako podobně trošku. Takže to je... Takže vy jste ten člověk, který opravdu žije přítomností, jo? Já jsem taky člověk, ano. A to jste se naučila, nebo to tak máte? To jsem se tak naučila asi, alebo já nevím. Vždy jsem byla taky flegmatický typ člověka. Od vlastně dieťaťa, čo rozčulovalo samozřejmě mojich rodičov moc. A tak už po tých všetkých starostiach a čo sa človek natrápil v živote, koľko razy do života prídu také veci, že už som si povedala, že a dosť a ja už sa nebudem nad tým zamýšľať jednoducho. Niektoré veci človek neovplyvní a zbytočne sa nad tým bude trápiť a rozmýšľať a zaťažovať si hlavu, takže... Tak sa to človek naučil asi s tým žiť, takýmto štýlom. No vidíte, to ja bych chcel umieť. To sa dá? Nedá. Dá. Nedá. Tak dobře, tak dá, tak už te dvě, co to tvrdí, tak já tomu budu věřit. A ne, tak samozřejmě je to rozhodně správnější způsob prožívání věcí. No tak to bez debat. No. Tak dáme si nějakou písničku. Šlágr studio, Silvia Klimentová, a teď zrovna se tady otevřely dveře při písničce a Petr Kliment tady řekl, já myslím, že to bude rozhovor o tobě, Silvia, ne o mně. A ne, tak já samozřejmě, je to o vás, ale ten Petr, je, ať je to jak chce, tak je tou ale součástí. Ono se lepší rozpráva o druhom jako o sebe, takže to je úplně v poriadku. Jasně. To je jenom o tom, že samozřejmě Petr už nám sem přivezl pár interpretů a teď si troufnul i na vás. To znamená, že přesně je to o tom, že jsme si říkali, že by to už bylo na čase a já jsem rád za to. A tady vlastně teď trošičku startujete na šlágru, kdy, protože zase, ať je to jak chce, tak vás na Slovensku znají diváci, ale ze šlágru ne, a v Česku je to pro vás premiéra, tak to je. Tak. Takže jak byste charakterizovala ty písničky? Jako říkali jsme si šlágr, jasně, ale když si vezmete ta témata, která tam jsou, tak jako stotožňujete se s tím, co je v těch textech, jako jste to opravdu vy, nebo je to někde šarže a tak dále? Vo väčšine, áno. Malo by som povedať, že vo všetkých, ale to tak jednoducho nie je. Ono je tam strašne veľa piesní o láske alebo celkovo o živote, takže o tom sa dobre spieva, o tom sa pekne skladajú aj texty, takže to je také jednoduché a zrozumiteľné každému. Keď sa robia takéto pesničky, tam sa nemôžu používať nejaké ťažké texty. Lebo to je taký druh hudby, ktorý potrebuje byť zrozumiteľný, aj text, takže tam nemôže byť nič také veľmi zložité, takže dobre sa mi spievajú tie pesničky a hovorím, že
vyberám si také, ktoré sa mne páčia osobne, takže nemám ich prinútené, že toto musíš Slomovcov spievať. Také jasne, nie. Není to tak. Není to tak, nie. Tak, ako nepřijde Peter a řekne, teď to bude takhle. Akurát, že niektoré sú menej obľúbenejšie, niektoré viacej, ale zase nie sú tam jasne vyslovenie také, ktoré by som nemala rada, to v žiadnom prípade. Jasne, ale máte také svý favority. Určite, hej, určite. Dobře, pojďme si zahrát teď nějakou, můžeme si zahrát nějakýho favorita? No, můžeme si dát například duet, co mám s Peťom, Italiano, Italiano, to je pěkná pěseň, to se mi páči. Jo, takže a s Peťom, jo? S Peťom, ano. Jo, takhle, takže my ho teď uvidíme, jo. Mm-hmm. Tak přátelé, o kom teď se mluví, tak nedaleko bývá, protože už bude v tomhle klipu. Akcion. Contacto Latino tiene el gusto de presentar a la sensación del momento en su hit parada al grupo eslovaco. Ragazzi, il prossimo pezzo è di un gruppo giovane e nuovo di Bratislava. Přátelé, vidíte to, takže teď jste viděli Petra Klimenta, no a dneska tady jsme se o něm bavili. Málem byl takový jako Kolumbova žena, že jsme se bavili o někom a nevěděli jsme, ale teď jsme to odtajnili. A samozřejmě já už ho taky přemlouvám, aby jsem někdy šel k nám a aby něco řekl, on zatím ještě se chvíli bránil. Takže on je takovej, že se jako... On nechce moc na obrazovku, to je pravda, no. On je taká ta myška, která chce být dole v studiu a robit si svoju robotu. Jo. Ale jsem tam ho ukecáme a tak jde s námi aj na koncert a tak, trošku jde na verejnosti. Kdybyste ho někdy ukecala, až přijete po druhý, tak... Dobře, berem ho za sebou. Jo, vemte to nějak, jako řekněte to jako Peterková mě a ono to bude. Ano. Ale paradoxně ještě vám povím k tomu, že ťažko je ho dostat na to pódium, ale potom, keď tam je, tak tie ženy ho milují. On má většinou větší potlesk než já a s tím už leze na nervy. No tak, no to je, tak je to muzikant, který toho projezdil taky hodně, že jo. Zase, přátelé, tak když už se bavíme takhle o někom, kdo tady není, tak samozřejmě Petr Kliment je ten, který cestoval a hrál s Petrem Natěm, že jo, a tím pádem je to zkrátka muzikant zkušený. No. A prostě díky Sylvii, tak samozřejmě jednoho dne tady bude vedlení a budeme si povídat taky, no, ale musí ona zařídit. Tak, teď je takový ten vstup, kdy máte možnost něco říct dvou národům. I těm všem ze zahraničí a zrovna my jsme teď nedávno, tak jsme dělali nějaký klíč takovej, děláme tady jeden pořad, který se jmenuje Šlágr klíč a dělal jsem to s Vráťou Měchurou a za dvě hodiny na to, tak mu volali z Kanady, že se na něj dívali a že prostě někde je něco zaujalo, takže vás tam zdravíme samozřejmě. A teď je to prostě na vás, abyste něco nám tady řekla, to, co chcete vzkázat nám všem, jste tady poprvně. Bože, to má, teraz ma nič nenapadá, keď hovoríte tu Kanadu, tak tam jsme boli pred dvomi rokmi hrať pre Slovákov a Čechov, takže pozdravujem aj do Kanady, samozrejme pozdravujem všetkých poslucháčov a televízie Šláger aj v Čechách, aj na Slovensku, aj v Maďarsku, aj v Polsku, aj všade, kde to vlastne chytia po celom svete. Prajem im krásne počúvanie pekných pesničiek. Hlavne veľa optimizmu pri tom počúvaní,
pretože piesne, piesen to je liek, liek na dušu. A či už máte trápenie alebo máte radosť, treba si pustiť televíziu Šláger a zabaviť sa a odreagovať. A zabudnúť na všetky tie strasti všedného života. Ďakujem. To jsou takové ty svatý slova, které člověk třeba se by sám asi úplně nevyslovil, ale když to někdo takhle řekne, tak si říkám, jestli aspoň na tom 20-30% někde nám to dáváte najevo, že snad jo, tak to za to stojí dělat. A tak. Já jsem moc rád, že jste sem vážila cestu, že jste přijela i s nějakým babíkem sem s ním a že jste přijeli, abyste sem přivezli nové písničky a přeju vám jenom to, aby jsme to nějak odstartovali, aby na tom šlágru jste zapadlo do té šlágry rodiny, aby jsme fakt byli rodina, aby nám to všem tady nějakým způsobem zpívalo a aby ta radost, která tady odtaď vychází, tady z toho malého Dubného někde, tak aby šla po tom Československu a aby šla do všech těch krásných zemí, odkaď nám dáváte najevo, že tam prostě nás máte rádi. Já jenom řeknu glosu, ale to musím teď, že náš Franky s Yamahou tak byli teď v Polsku na tom velkém koncertě a Franky mi říká, že když jde někde halou pro 3000 lidí a oni tak na něj volají Franky den dobrý, tak ho znají prostě. To znamená, že je to to, že to je na tom ten zázrak. A ten zázrak se nějak zdařil a já budu rád, když budete součástí toho, abyste nám ho pomohli rozvíjet, protože Petr je ten, kdo ho rozvíjet může. A když mi pomůže, tak já budu jenom rád. Takže děkuju. A já děkujem krásně. Krásně jste to povedal. Děkujem pěkně. Děkuju. Přátelé, děkujeme vám. Mějte se pěkně. Dovidenia. Lásky hrát.